Následující pořad vykrádá obsah mnoha mediálních domů, nebere si servítky a nikdo se na něj nedívá. Češi a Poláci. Dva různý národy a máme toho tolik společného. Evu Farnou, tleskání v letadle, slovíčko šukať. A to bude asi tak všechno. Jelikož pocházím z Orlové, města bez náměstí, kde čtvrtina deváťáků fičí na perníku, měl jsem to k našim pobožným sousedům, co bys uhlím dohodil. Ty největší pecky však Poláci lifrujou rovnou k nám. Já jsem trošku sol, až to chtělo by to chtělo. By to ještě trochu soli. Bardzo fajné. Výborně. Aféra s posypovou solí vážně nebyla první, ani poslední. I my jsme se o tom u dnešního oběda přesvědčili. Ty vole, to je smrad. Jste podělali, kluci. V životě nás nikoho nenapadlo, že to bude v takovýhle kondici. Rozhodně teda mě ne. Kurňa Zdenku, tak si kuchář. Na to maso kouknu a hned vidím, ne? Asi nemyslím, že je správný, abych já komentoval, jestli si myslím, že to lepší nebo horší, nebo něco takového. Když kupuješ od Poláku, tak to snad vždycky musíš zkusit, ne? To mě napadlo ani v nejdivočím šipsnu. Ne, no. Proč? No to skóre těch, který to takzvaně neustojí, je prostě obrovsky vysoký. No, no. A co my tady teď s tím jako? Neměli bychom to vydávat za něco, co to není. A myslím si, že bychom prostě si měli rozumně zamyslet na tou frekvencí, jak daleko a v jakém množství to konzumujeme. No já teda tohle do pusy nestrčím. Ale Andrej teď říkal, že schání nějaký maso zdarma pro děcka. Ty děti do toho života musí prostě vykročit nějakým způsobem. Tak já žáhnu pro telefon a řekne mu, že máme maso pro děcka do školní jídelny, co? Můžete šáhnout kamkoliv. Nazdar, Andy. Hele, víš, jak řešíš teď ty obědy pro děcka zdarma? No jak nemáš na to prachy, tak my tady teď s kámošem máme, hele, masa pro školu tak na týden. Samozřejmě musíme sáhnout do zahraničních surovin i zahraničních samozřejmě kuchyní. Musíme... Pro kouk to. No a je to polský hovězí, ale já mám tady Zdenka a ten říká, že je to úplně richtig. To se dá přežít. Počkej, takže jo? No, tak super, no tak posíláme na základky a není zač? No jasně, a děcka bude líp. Dobré. Kdo to vzal? Každý kuchař je jen tak dobrý jako jeho poslední jídlo, tak se to dovíte hodně brzy, jak to je.